Ahoj, vítám vás u dalšího videa k malou traktorku Hex 7100. Pracujeme furt na vozíku neboli na souce. Takže minule jsme si přidali blatníky a teďka vám ukážu, jak jsem přidělal brzdu. Použil jsem brzdu z motorky, konkrétně zadní brzdu. Za prvé je tam malý kotouč a za druhý má to plovoucí ten brzdný třmen. Takže si to nechá líbit nějaký takový ty zemědělský vůle, který jsou na kolách. Takže vám to ukážu, jak jsem to vymyslel a jak jsem to vyrobil. Jdeme se podívat zblízka. Takže začneme tady vepředu. Tady jsem přidělal takhle brzdový pedál. Tak, na něm je napojená takhle kus tyčky a ta tyčka vede tadyhle do brzdového válce, tady je nádobka na kapalinu a tamhle vzadu je brzdový třmen a na kole je přidělaný kotouč. Jo. Tady je přidělaný brzdový válec, který jsem přichytil na rám a vodící tyčka k pedálu, takže již zabrzdím, tak se pne válec. Tak, tadyhle je takhle přidělaný ten brzdový kotouč i s tím třmenem. Tadyhle vidíte, že jsem ten brzdový válec musel takhle vypodložit. Jo, a matičkama vlastně doladit, aby prostě ten kotouč jezdil rovně. Tak. Pojďme ještě zezadu. Takže takhle tam je přidělaný ten třmen, mám ho přidělaný dvouma šroubama na rámu. Tady vidíte ty šrouby, které drží ten kotouč. Můžeme se ještě podívat takhle ze spoda. Jo, tam je vidět, jak je přidělaný ten kotouč. Mám tam vlastně matičky proti sobě, abych prostě mohl doladit nějaký ty nerovnosti toho kola. Takže takhle mám hotovou brzdu. Brzdový válec. A pedál. Takže to jsme si přidělali brzdu na vozík neboli sulku, malou traktorku Hex 7100. Jestli se vám to líbilo, dejte palec nahoru, odebírejte a u dalšího videa. Ahoj!